7 měsíců a 10 dní uběhlo od památné noci v Bobi. Mnoho se toho změnilo. Květák už nemá květák. Zúčastnění vyměnili společenské roby za neméně elegantní, avšak modernější oděvy. Někteří jakoby do kolektivu přibyli, ale jiní zase zmizeli. Jako například Dolly, kterého neuvidíte v tomto, ani v žádném jiném záběru. Ale každopádně jsou vaši oblíbení hrdinové zpět, aby zažili nová dobrodružství. Vencabos Productions a Kloaka TV uvádějí Zatímco vycházelo slunce, většina z nás už byla na nohou a činila poslední přípravy před odjezdem. Kolem 5:30 nastartoval ten nejlepší řidič na světě svůj nablýskaný stroj a vyrazili jsme směr Polsko, do země hnusného piva a posypové soli využívané v potravinářství. Po cestě se každý věnoval svým oblíbeným činnostem. Díky kvalitnímu povrchu české dálnice jsme byli kolébáni jako v kočárku a tak většina spinkala. A někteří dokázali ve spánku dokonce měnit polohy. Domy se věnoval atlasu a děvčata četbě kvalitního tisku. Někteří se kamery lekli a jiní i ve spánku poznali, že jsou natáčeni a tak se probrali, aby mohli být okouzlující. A Paulímu se opravdu chtělo na toaletu a tak jsme zastavili na benzínce. Ale trvalo mu poměrně dlouho, než se do kabinky probojoval. Zjistili jsme, že Šárka má úchylku na plišáky a Mára zase na čokecku. A s pocitem prázdných močových měchýřů jsme pokračovali do Krakova. Natálie si ještě po cestě chtěla zamachrovat, a tuto odpověď věnuje panu profesoru Dvořákovi. Co je to hlavná? To je společné vyústění kreativní vyučovací soustavy. Teď zamáváme společně do kamery a loučíme se s vámi. Když jsme vyskákali z autobusu, vydali jsme se na prohlídku města, jehož největší pamětihodností je velký muž, spolu s ním i kovový muž, muž v brnění, muž s kytarou a vousatý muž. Mají tu i krásný zahradní traktůrek či šaliny, které zastaví na přechodu. My jsme se však věnovali i jiným, méně významným památkám, například hradu Vavel, kde se nám podařilo natočit 3 exkluzivní rozhovory. Tak se ptáme Marka Trepaše, jak se mu tady líbí a jaký má názor na počasí. Jo, jasně. Ale táci bych si dal 3. A já bych si dal studený směny. Páči to je vedrak v prdeli. A to je tak všechno. Teď se zeptáme Dominika. Jak probíhala cesta?
No, až na menší zajížďku, ale ta byla asi způsobená nepředpokládatelnými komplikacemi na cestě. Úplně v pohodě. Do Krakova jsme dojeli, takže já jsem spokojený. Aspoň jsme strávili víc času v autobuse. Vyhledali jsme náhodného návštěvníka a zeptali jsme se ho, jak se mu na Hradě líbí. Na Hradě jsme si všimli i číslo 23, které nás neustále pronásledovalo. Právě se nacházíme na Hradě v Krakově, kde se naše 32členná skupinka rozdělila na menší skupiny. A nyní důležitá zpráva pro naši spolužečku Barboru Boháčkovou. Zjistili jsme, že číslo našeho pojištění, tedy ciferný součet, se rovná číslu 23. Mladou předávám slovo. Takže 1 plus 3 plus 6, to máme 10, plus 5 je 15, plus 1 a 1 je 17, plus 1 je 18 a plus 5 je 23. Dave nám ukázal svoje fígle s míčem. Can I kick it? Yes, you can. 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 Well, I'm gone. Dave, perfektní výkon. A můžeme pokračovat v prohlídce Krakova, města, kde po vodě plují lodě. Navštívili jsme pár kostelů a uchýlili se do dvora místní univerzity. Byla tam spousta fyzikálních udělátek. Jedno se dokonce dokázalo zbavit Denise. Konečně. Na druhé se zase Anička snažila pověsit, ale její vypracované bicepsy na to nestačily. A také jsme narazili na brutální sprayerku, ze které šel takový strach, že jsme se raději běželi schovat ke studně. Což nám moc nepomohlo, protože z ní lezla Bámara. Jitka pak zajistila další 2 rozhovory. Co si myslíte o krmení tady? Bez komentáře. Takže z jakého důvodu slítáte? Při prohlídce jsme narazili také na mladšího bratra našeho obrovského brněnského Pie. A pak jsme si dali rozchod u radnice, která dle slov paní průvodkyně spadla, když zůstala stát. Během pauzy se děly různé věci. Někteří shopovali, jiní relaxovali v McDonaldu a další se chladili v kašně. Šli jsme omrknout hotel, kde bydlela italská fotbalová reprezentace a viděli jsme také Da Vinciho proslulou dámu s hranostem v místní galerii. Každopádně jsme si dali sraz u sochy, udělali jsme Groupon foto a koťák se napopal. Odebrali jsme se k autobusu a chystali se na cestu. Ale ještě před odjezdem mi dovolte malou hádanku. Co mají společného bába, pan řidič a autobus? Jen se hádej, jen se klidně hádej. Ne, nejsou to prsa. Jen mě zase žádej. Kde pak? Ani oči to nejsou. Nejdu spát. Ano, je to barva. Gratulujeme. Tak a můžeme se přesunout do hotelu ve Věličce. Zakladatelé hotelu na nás krásně koukali z obrazu a my jsme se ubytovali. Nyní vám ukážeme pár zajímavých záběrů z hotelu, ale upozorňuji, že to není nic pro slabší povahy. So let's set the world
těchto událostech jsme šli spát. A na závěr dne vám přinášíme bědku, jak jste ještě nikdy neviděli. Sladké sny. Probuzení a snídaně a pak přesun do nedalekých solných dolů. Toto jsou ranní události druhého dne. A jak hodnotí noc v hotelu Martin? Jako na to, že to byla první noc, tak docela dobrý. Až na toho psa ráno, který tak už od 6:30 štěkal. Jak svině. Ale jinak dobrý, fakt dobrý. Musím pochválit veškerý hotelový personál, že to měli fakt dobře připravený. A i snídaně nakonec byla dobrá, to přidalo k dobrému rannímu pocitu. Takže prostě zdařilé. To je asi všechno, co k tomu můžu říct. Na každého má ráno jiný vliv. Například u Davea způsobuje častou změnu nálad. Kačka má hned chuť pozovat. Někteří mají potřebu si nasadit ponožky do sandálů a táci dosílí satisfakce jedině pohyby hlavou. Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction. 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 A vůbec všichni se tváří tak nějak jinak. A co? Slezli jsme snad po milionu schodů dolů do dolů a vydali se vstříc podzemnímu dobrodružství. Po cestě jsme lízali, makali a taky jsme zjistili, kam dal Mára svůj květák. Tam v dolech bylo ze soli snad všechno. Měli tam kapli, kterou si teď prohlédneme kousek po kousku. Kromě kaple tam měli i koně, umělí lidi, slaný trpaslíky na koncertě Davida Getty, nepovedenou solnou sochu pana profesora Effenberga a v neposlední řadě tam byla i sůl samotná. Pod vedením průvodkyně Elišky jsme si dali proběhli a pak vyjeli výtahem nahoru. A právě z důlního výtahu vám přinášíme tuto unikátní zvukovou stopu. Potřebu poškrabat. Kde? Na nose. No, to je docela dobrý. Tady je prostor na hady, Když jsem vracel, víš, tu ruku válila na vrch, tak aby si nikdo nemyslel, že šmátra. Rychle nebo že nejsme? Ale je to rychle, jako že to mají. A teď mě pěkně zahne. Hele, světlo, denní světlo. No vidíš to. Představ si, že ty koně ho viděli třeba po těch 20 letech. Já jsem už se pracovala do snadání, to je hrozný hra.
Když jsme po 3 hodinách spatřili denní světlo, šli jsme se vyfotit na náměstí. Po šaškárnách s focením jsme byli svědkem konfliktu 2 polských horkých hlav. Po této komické události jsme odjeli na místo utrpení milionů nevinných lidí, do koncentračních táborů Osvětim a Březinka. Památku těchto nevinných obětí uctěme krátkou chvílí ticha. Po tomto celkem depresivním zážitku jsme se vydali směr domov. Po cestě nazpět jsme zhlédli kultovní film Láska nebeská. A všichni z toho měli druhý Vánoce. Christmas is all around me, and so the feeling grows. It's written in the wind. Kilometry ubíhaly a my jsme zastavili na poslední benzínce. Tady se chlapci vymočili a našim reportérkám se podařilo získat poslední 2 rozhovory. Jsme se na poslední zastávce našeho výletu a mám zde paní průvodkyni a paní profesorku a chtěla bych se zeptat paní průvodkyně, jak myslíte naši skupinku? Skvělá, nejlepší. Samá slova chválí, slyšíte to sami? A paní profesorko, co si myslíte celkově o našem výletě? Úžasný, nejlepší, nejpovedenější. Předávám slovo zpátky Kačce, která má reportáž s panem profesorem. Děkuji, Jitko. Pan profesor nám nechtěl poskytnout rozhovor, tak jsme si našli fanatického fanouška české fotbalové reprezentace. Jak hodnotíte jejich výkon? Tak určitě jako hrát dobře, nejlíp hrát jako Jágr, no, ale škoda, že ten gól nevychytali, ale jinak dobrý. Aha, a jaký máte názor na Cristiana Ronalda? No, je to jako teda slizký teplouš, ale líbí se, že přijel účasy. V prvním poločase, v druhém poločase a na tiskovce. Děkujeme za rozhovor. Když jsme dorazili zpět do Šlapanic, tak jsme byli rádi, že jsme rádi. O čemž také vypovídá Bětčina reakce na otázku, jak se jí líbil výlet. Super, no. Fakt jako dobrý, no. Hodně jsem se vyspala a taky tak různě. A co jsi dělala po cestě? Po cestě jsem se málem pochcela. A tak určitě.
ale jinak myslím, že jsme z našeho výletu měli všichni dobrý pocit. Get a good feeling, yeah. I get a feeling that I never had before. No, I get a good feeling, yeah. Oh, sometimes I get a good feeling, yeah. I get a feeling that I never had before. No, I get a good feeling, yeah. Yes, I can. Doubt, better leave. I'm running with this plan. Pull me, grab me, crabs in the bucket can't have me. I'll be the president one day. January 1st. Oh, you like that gossip? Like you the one drinking what gossip.com. Now I got a word for your tongue. How many Rolling Stones you want? Yeah, I got a brand new spirit speaking and it's done. Woke up on the side of the bed like I won. Talk like a win in my chest to that sun. G5 in the US to Taiwan. Now who can say that? I wanna play back. Mama knew I was a needle in a haystack. A Bugatti boy, plus Maybach. I got a feeling it's a rap. ASAP. Sometimes I get a good feeling, yeah. I get a feeling that I never had before. No, I get a good feeling, yeah. Oh, sometimes I get a good feeling, yeah. I get a feeling that I never had before. No, I get a good feeling. The mountain top, walk on water. I got power, feel so royal. 1 second, I'ma strike for you. Diamond, platinum, no more for you. That adrenaline, never giving in. Giving up's not an option, gotta get it in. Witness, I got the heart of 20 men. No fear, go to sleep in the lion's den. That glow, that spark, that crown. You're looking at the king of the jungle now. Stronger than ever, can't hold me down. 100 miles gunning from the pitcher's mile. Straight game face, it's game day. See me running through the crowd full of melee. No trick plays, I'm Bill Gates. Take a genius to understand me. Oh, sometimes I get a good feeling, yeah. I get a feeling that I never had before. No, I get a good feeling, yeah. Oh, sometimes I get a good feeling, yeah. I know you got the feeling. Let's get